Vítám všechny lidičky, nadšence, sběratele herních i filmových sošek u dalšího dílu. I když je Spider-Man dobrý soused všech New Yorkčanů, rozhodně má spoustu příznivců i na starém kontinentu. Pavoučí muž se stal jedním z nejoblíbenějších hrdinů Marvel univerza a dělá radost ve světě fanouškům už víc jak půl století. Díky tomu se dočkal několika povedených filmových snímků a samozřejmě po něm hrábnul všemi deseti i herní průmysl. Soška je součástí sběratelské edice akční adventury Marvel Spider-Man z roku 2018. Figurka je vyrobena z PVC materiálu, takže čistokrevný plast. A patří sice k menším soškám, ale vypadá i tak překvapivě dobře. Na výšku měří soška pouhých 18,5 cm. Na šířku 15,5 cm a hloubka je 11 cm. Nyní mrkneme na nejrůznější detaily pěkně zblízka. Na samotném Peteru Parkerovi vidíte vylepšený oblek. Byl navržený čistě pro hru a oblek získáte dokončením mise s názvem Něco starého, něco nového. Během hry můžete získat několik desítek obleků a budete je moc libovolně měnit a modifikovat. Je super vidět, že i na tak malé figurce se tvůrci snažili zachytit samotné tkaní látky obleku. Pod nohami hlavního hrdiny se válí hromada zdecimovaného vybavení většiny hlavních záporáků. Hned na vrcholu hromady leží helma velkolepého Rina. Další kus šrotu je samotný zelený ocas Škorpiona, který se prolíná s tmavým chapadlem doktora Octopuse. Majstr Negativ po sobě zanechal pouhý mečík. A na boku je zavěšený Elektrův oblek a na samotném dnu leží Vultarova křídla. Pouze od Kingpina mi tady chybí nějaký hmotný úlovek. Soška Spidermana na utvořené trofeji ze zbytku vybavení zločinců vypadá famózně. I samotný titul od studia Insomniac Games je prvotřídní a nenapadá mě vůbec nic, co bych mohl sošce vytknout. Hra se dočkala plnohodnotného placeného upgradeu pro pátou generaci konzolí Sony, kde se tvůrci rozhodli změnit obličej Petera Parkera. Odůvodnili to tím, že nový obličej postavy více sedí k hlasu dabéra. Vývojáři dokonce nelelkovali a stihli vytvořit pro novou generaci druhý menší díl s podtitulem Miles Morales. Sice se příběh odehrává ve stejných newyorských kulisách jako původní díl, ale za to v novém svěžím kabátku a několika dalšími inovacemi. Jediná škoda je pouze v délce příběhu, který vám zabere cirka 8 hodin. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Určitě napište do komentářů, jak vám se líbí videohra Spider-Man a samotná soška. Moc děkuji všem, co sledují můj kanál. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Čau!